Zdravíčko, vítám všechny u dnešního streamu. Dneska se podíváme na Planet Crafter a bude to bez úvodňáků, protože se mi opravdu nad tím dneska nechce lámat. Tak to jenom urychlíme, ten začátek. Vítám vás tu všechny. No a uvidíme, jak pojede internet. Doufám, že brácha nic nestahuje. Že se mi tu nějak seká celé. Tak. Všechno OK. Tak, načteme se náš save. Poslední. Kde jsme vlastně skončili? Začínáme tady vlastně na začátku. Vidím věce ze stolu. Tak, já se pomalinku otočím, protože já opravdu nevím, jestli brácha něco nestahuje. Doufám, že ne. A tak, tady máme náš materiál. No tady naskladný. Takhle. No a já mám rozehranou potom ještě jednu hru, kterou mám vlastně jako by ofiko, které koukám, co jsou tam za novinky. A to se můžeme vlastně teďkom ukázat. Protože tady je máme ještě zamčené. Tady máme spousta nových věcí. Tady máme nově Water Life Collector. Mutagen T3. A tady nám přibyly nový, což jsou zvířátka. Tady máme vlastně narbičky. Přibyly nám věci tady vzadu. Samozřejmě tady Hitr 5, Sprint raketa, Drill T5, Fish Provisio Egg, Guerrero Egg, Aquarium, jednička, dvojka. Jo, takže nás tady čeká hodně věcí. My tady jedeme teprve v malým, protože tady na téhle té jsme začínali od začátku, aby jsme viděli veškerý postup. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Já když tak chvilku počkám, protože mi to tady opět hlásí, že máme nestabilní data. Takže uvidíme, jestli se to umoudří. Máme vlastně teprve teď se nám dělá voda a další budeme mít travičku. Tam se teprve teď zaplňují jezírka. Tady. Tak. Chvilku počkám, uvidíme, jestli se to rozběhne. Počkáme
chvilku u okna. Jak jste se jinak měli, Berušky Broučce? Když jsme tam jeden den přestávku mezi Hogwart Legace. Že mi nebylo dobré. Teď už je to lepší. Dívám na to, jestli už to naskočilo. No, už je to lepší. Je to trošku lepší. Se to trošku ňaflé, ale je to už lepší. Ono, než se to teď ustálí, protože jsem se dělala, že brácha asi něco stahoval, nebo nevím. Jdeme ven. A jdeme se naplánovat, co vlastně budeme dělat. Protože teďko máme jenom v malých částkách tady ten postup, to znamená kyslík, teplo, počasí a biomasu. Tak se podíváme, čím bychom se mohli pomoct, aby to bylo lepší. Já udělám potom jednu základní věc, protože na těch cedulkách nevidím ten postup. Tak uděláme jednu srandu. Tenhle ten stoleček si odsuneme sem. Tak. Dáme tady na to zrovna ty. Takhle. Jo, a tam dáme ty druhý dva. Šup, šup. Aby jsme viděli tady na té velké displeje, co se tam děje. Tak. A tady dáme energii. A zemot. Tak, už máme všechny čtyři. Podíváme se, jak jsme na tom s vodou. Máme si tady jeden čip. A podíváme se, jestli máme dostatek jídla. To bude mít ve vrchním patře. Hádám-li správně. Jo, tady máme papání. Tak. Ho oberem. Ať máme na cestu. Tady nechávám zatím ještě nedodělaný další věce. To se můžeme udělat. Tak, teď už krásně vidíme na ty velké cedule, v jakém stavu jsme. Že se to trošku kouše, ale ono to chvilku bude trvat, než se to dorovná. Tak. Leznám tady. Papání. Budeme se tady otevřít jeden blueprint. A můžeme GPS satelit T4, to je moc hezký. Nemáme tady ještě v nějaký bedničce čipiky? Ne, ale aluminia tady máme dost, kytiček taky. Magnézia máme málo, titánia máme málo, silikonu máme porčus. Nodičky máme dost. Tady máme dva azimutky, to máme nachystaný. Tady si dáme do pětničky. Pojď sem. To bude tady. Tak.
tady máme nějaký nepořádek. Tě z minula. To nechcem. Proč tady máme tohle zase? To trošku spravíme. Aha, protože tahle bednička byla pana. Jasně. Už se asi vzpomínám. Jo, protože tahle byla plná. Tahle je taky plná. Kytičku. Tady máme magnézia. Tady dáme titánia. Tady dáme silikon. Že tam máme jednu kytičku u sebe. Jo, v osmi máme taky nepořádek. V Ironu koukám taky. Tak to tady nahážem. Teď to máme vyřízený. Tady máme jeden kobalt a tady máme jeden kobalt a vyrobíme se na cestu jednu dýchací botelku. Ať máme na cestu. Tak a my se podíváme, co teda budeme zvyšovat, aby jsme se někam dostali. Tak nejhorší máme asi tu biomasu a to počasí. Já si teď nejsem jistá, jestli my máme tady postavený rocket launcher, ale jo, máme. Nevím, nepamatuju si to, mám pocit, že tam byl motor a na pressure motor a silikon a aloj. Jo, jsme dobrý. Au, drill, to je čtyřka. Moc pěkná věc. Tady jenom pár věcí. Takže se podíváme, jestli máme nějaký motorek. Toto nepotřebujeme. Potřebujeme 3 silikony. Já asi nemám motorek. Aloj. A budeme se to patrovejš. A občekovat tohle, kolik nás bude stát výroba motoru. Iridium rod, uranium a super aloj. Takže ještě se budeme muset jednu alojku vzít a iridium. Já právě přemýšlím, že abychom vylikvidovali tady. Počkat, to uděláme jinak. Vezmu si tady tohleto, iridium rod. Toto tady vrátíme na chvilku, to ještě podržbedno. A alojko potřebujeme ještě jedno. Tak. Aloj iridium. A uránium. Tadle? Ne. Tady. Tak. Vyběhneme nahoru zpátky. Budeme se jeden motorek postavit. Jo, dvě uránia. Tak ještě musím zpátky. Pojď, to je zelená nesmyslo. Tak, šup, opatrovejš. Mám si jeden motor. Děkujem. A trošku tomu tady nakotníme, protože tady máme jenom 850. Takže tomu přihodíme trošku. Přihodíme mu tam trošku dodělání. Tak. Doufám, že raketko nepoletíš nějak šikmo, nebo nebudeš tady sebou plaskat po zemi. Krásně rovno nahoru, hlaď. Jopí. A jedem.
Tak, se podíváme, kolik tady máme. No a vydané, no to skočilo na 1020. A už to začíná lítat. Že bychom potřebovali pošoupnout tu biomasu. A... Tady nejsem si jistá, jestli my na tohleto máme nějakou raketku. Nebo budeme muset postavit venku nějaký srandy. Máme. Tak se na ní budeme muset podívat, kolik je na to potřeba. Abychom ještě pošoupli tu biomasu. Už jsi vymlátil, nebo ještě lítáš? Jupí, bum. Jo, dobrý, už je vymlácený. Tak, jdeme se podívat, co nás bude stát postavení ještě té plantové. A podíváme se na všechny novinky v klidu. Mapa, GPS satelit. Tady, super aloj, engine, fertilizer, lerma a bark. Tak, okej. Okay. To se nezapamatuju. Ale budem se muset podívat, jak to tady vypadá s těma novinkama teda. Takže... Tomhle všechno vím, až tady po ten inkubátor a waterfilter, tady tohleto, Trispridr, T3, to tam jsem taky ještě byla. Jo, myslím, že tady po ten Fusion Energy Cell si pamatuju, že to bylo. Tady má je novinka Drone Stationa, akvárium, circuit boardy, Pulsar kvarc. Tady vím o všem, kromě tady toho Waterlife kolektor. Zase nemáme vodu. Tady vím o všem, akorát ten mutagent T3. A tady v těch je všechno. Jo, i ten gas extraktor. Tohle tady je všechno tak, jak bylo předtím. A teď tady v té nové, kde je biomasa, rostlinky, hmyz a zvířátka. Tak, tady ten heater 5. Insect spreader, tady ten drill 5. Tady ty vyšší vajíčka a tady to akvárium, to vůbec nevím. Tady tohleto, ten tree seed Sherox, to si vůbec nepamatuju, kdyby tam bylo. Ani tady té červené larvy, ani tady ten gas extractor T2, ani tahle ta larva. Takže tyhle čtyři věci tady musí být nový. A tady dole to končilo. Mám pocit, tady u toho mutagenu té dvojky, takže to nový je Beehive Tier 2 a Butterfly Farm Tier 2. A tady v tomhle tom to je všechno nový. Tady ten poslední řádek zvířátek. To je všechno nové. Tak to se máme na co těšit. To bude sranda. Tak a protože my budeme potřebovat spoustu věcí,
Takže v první řadě se vezmeme flašku, budeme pít odsud, ať se vyklidíme bedničku. A podíváme se tady. Jo, tady některé ty věci jsou opravdu ty nový, no. Tady ty zvířátka a takový. Tak se podíváme, co se můžeme reálně teďkom postavit, aby jsme tomu pomohli. Biodom, ten tam nám už stojí. Můžeme se postavit biodom T2. A to budeme potřebovat ale feltrizérie, bakterie, superaloje a sulfur. Bakterie a sulfur. Sulfur myslím, že nemáme problém. Ale ten zbyteček ano. Moment, podíváme se tady do labu. Jasně, fertilizér tady a na to potřebujeme ty algae. Já mám pocit, že tu nemám nahoře bedničku, kde bych měla algae, ale mám. Aha, máme. A i sulfur a vodu, tak si to naberem k sobě. Budeme vyrobit nějaký fertilizér, jestli z toho zvládneme. Jo, a tady nám chybí jeden eggplant. Nevyrostlo nám už něco? Tam by vyrostly houbičky. To ještě vyrostlý není. Toto taky ne, toto taky ne. Tak tady u toho bude muset počkat. Chviličku, než to dovyroste. Jak dlouho ještě budeš trvat? 78%. A dobře, tobě to bude trvat ještě dlouho. My potřebujeme dva, že? Dobře, takže to zatím schováme. Tady zpátky do bedničky. To vezmu. Budeme muset si vytvořit větší zásoby na jídlo. Protože 100% tady v žádné bedničce už nic nemám. A jestli se nepletu, tak jsem si všimla něčeho, co je tady nově tady. Microchip Destruction 1. Počkat, tak to jsem se přehlídla. Screen Biomass, Screen Orbital. Já mám pocit, že jsem tady někde něco viděla. Něco skrz něco jiného, ale teď se nejsem jistá, jestli jsem se fakt přehlídla. A nebo je to nějaký čip? Je to otevřeme nějakým čipem. Takže moment. Podíváme se, jestli tady nemáme v nějaké pedně nějaký čipy ještě. Protože vím, že jsem to fakt házela. Všude možně, kde něco padlo. Vypadlo z pacák. No, fakt strašně iridia. Ale to je dobře. A nemáme skoro žádný kobalt. Takže tohle zatím necháme teda pracovat a půjdeme ven, musíme nazbírat nějaký kobalt. Se tady vůbec něco najdem v okolí. To nebude muset jít dál hlouběji. Oh, tady máme kobalt. Tam se lampičku. Tady mám dva. Další. Půjdeme se podívat tady do té lodičky, když už jsme tady. Prošmi jí mají ještě jednou. By tady byl nějaký materiálek, co jsme tady zapomněli, že bychom si to zrovna pobrali s sebou.
Všechno vybraný. Nemáme taky všechno vybraný. Tak. Takhle. To je nějaká konzola, ale nefunkční. Nejsou tady nějaký nový věci, navíc tyhle židle tady nebyly nebo byly předtím. To přijde, že je tady daleko víc trosek. Jo, tohle se dá rozebrat nově. Tady ty, ale na to potřebujeme jiný typ čipu, té dvojku. Tak jo, dobře. Tak to rozebrat nemůžeme. Jo, tady do toho protíká voda zvenku. Ústy. To vidíš, že to jsou pěkný díry. Tak, pomalinko vylezeme ven. Budeme se podívat dál. Železo nějaký se nám hodí, ale my hlavně potřebujeme ten kobalt. Protože se stejně budeme potřebovat udělat kyslík. Vypneme lampičku, nebudeme zbytečně svítit. Krásně nám prší. Vy potřeboval teďkom, aby venku pršelo. Aspoň 2 dny v kuse. A nebo aby přišla zámraza. Ach, na pár dní. Těch -10 by po boha tě stačilo. Aby to zaplnilo řeky. A potoky. Krásně teče voda. Ups, tady pozbírám veškerý kobalt, co tady najdu ve svém okolí. Tak. Se nám udělá krásně zelená tady tahle ta část. Se těším, až to bude na celé planetě. To bude bombový. Přestává pršet? To ještě. Ještě poberem nějaké drobnosti po cestě, aby jsme si zaplnili inventář. Tak, že máme. Super. Tady to potom budeme muset dodělat. Protože to vypadá hodně divně. Tak, jsme doma. Tak, a teď se osala půjdem vyrobit nějaký kyslíkové bombičky. Ať můžeme jít na nějakou výpravu ven. Dopijeme se vody, dopapáme. A tady nic, bioplast, uranium, aloj, iridium, fabrik, aluminium, pitky. Magnézium to jsme po cestě nevzali, titánium jsme jednou vzali. Silikon jsme taky vzali, kytko pod sem, ty tady nepatříš, ty patříš sem. A tady máme pokračování, sulfur, osmium, iran. Tak.
se vyházíme z Ionu. A tady se vyházíme ze zbytku kobaltu. Tak, super. Teď se nám podívat, jestli nám už vyrostly ty rostlinky, které potřebujeme. Ano, super, tak to pozbíráme. A ty nic, ty taky nic. Tak vyroste. Tak. A my budeme se potřebovat dodělat ten fertilizer, jo. A já musím zpátky nahoru, protože na to máme věce tady. Třeba ten druhý. Tak, máme druhý. A jako další jsme říkali, že budeme potřebovat dva teda tady ty fertilizéry. A toto se kam můžu vrátit, toto se vezmu. A budeme potřebovat... mám pocit, že tam byl ten obyčejný. Tady tenhle ten, bakteria. Tak, čupky. Takže se vezmeme tři algae. A se zašupeme zpátky. Takže bakteria. Tak, a teď už nevím. Teď jsem fakt memo, teď nevím. Jako stoprocentně by tam měla být lema a bark, ale nejsem si teď jistá. Budem se muset teď podívat zpátky nahoru. Do té naše odstřelovací rampe. Sargulku, čauky, zdravíčko, zdravíčko. Tak. Jo, lema a bark. A ještě vyrobit celý engine. Mhm. Takže lermu a bark potřebujeme, jenomže bark se nejsem jistá, ten mám pocit, ještě nemám. Na to bych potřebovala právě udělat jednu ten biodom dvojku, abych mohla... Tohle právě přemýšlím, jestli by to nešlo narvat tady dole, tady pod to. Ten biodom, aby to bylo aspoň jakože nějak stejný, jenomže já mám tady narvaný zase bedny. My to můžeme vůbec vyrábět? Ten, počkat, tady by tlačítko. Tady tohle to potřebuji vyrobit. Sulfur, aloj a ještě jednu bakteriu sample. Sulfur se vezmem tady. To mi nevadí. Aloj, tu máme někde tady na stěně. Máme. A ještě budu muset teda jednu bakteriu. Třen sulfur a tři tedlaté strany. Teď se nejsem jistá. Občouhnem, zjistíme. Ne, voda. Tak zase voda, tak zase zpátky dolů. Tada! Jo, a zrovna se vezmeme nějaký náhradní na cestu. My jsme šli zase ven, tak ať je máme. Jo, simkadu. Tady si budeme muset vyrobit tu bakterii. Tak, děkujem. A teďkom to budeme muset někam narvat. Protože tady máme tuhletu srandu a já se nejsem jistá, jestli by se nám to... Povedlo nějak navázat tady na to, ale to asi nehrozí. Tady na tohle to taky nenavážu. Do budoucna? Ne. Jo, tam tomu vadí ty spridry. Jasně. Moment, já tady přes tebe přelezu. Já právě jsem to chtěla původně, že bych to narvala tady dolů pod to, jo. Jenomže ono, to jak koukám, tak má kopuly. Takže reálně by nám to prostě nešlo. A nikde to tady jako do volného nendale, až bychom to flákli až někam sem. Takhle.
a udělali tomu zvlášť samostatné dveře. Tož potřebujeme iron, titánium a silikon. Tak, zaběhneme domů. Vrta, iron, titánium a silikon. Železo máme tady. Uděláme tomu jeho vlastní dveře. Bude to naša taková tady vzadu výrobna na bark. Jak se máš, Sargulku? Dneska na mě všichni kašlou, ale to nevadí. A je toho asi všichni moc. Aha, a budem bydlet tady. Odsud už se nehnu. Že budem čekat, až nám to tady vyrobí bark. Jí. A takhle to vypadá hezky. Si tady budem stavit se stromkama. Právě koukám, že nám to právě, my jsme na to včera koukali s Kuramou, tady na ten Planet Crafter. A stahovalo nám to tam nějaký větší update. Tak jsme právě koukali na to, co se tam děje, neděje. Ono to mě reálně mělo nějaký 250 mega, ale v rámci toho updateu to dohromady aktualizovalo 5 giga. Takže jako jenom jsem koukala a přišla jsem do hry, do svého saveu, který mám memo hru, kde už mám nějakých 340 GTI. A nebo 370, teď fakt nevím, my jsme se museli podívat. A zjistila jsem, že v rámci příběhu se mi tam otevřela další tajná skrýž. A další srandičky, že se tam otevřela spousta dalších nových srandiček. A jenom jsem koukala s otevřenou pusou a začala tvrdošíně vyrábět, takže jsem tam s tím hrozně pohla teďkom. Během asi 3 hodin jsem to vytáhla ze 100 GTI na nějakých 350, 370, fakt netuším, to byla jako větší suma. A během ale hodinky a půl. Takže jsem byla naprosto spokojená a říká mi jo, super, to mi vyšlo. Tady to bude trvat trošku díl, no. Tady jsme začali od počátku, ať si můžeme číst i ty zprávy. A jsi tady se mnou sám, Sargulko. Takže doufám, že ti to nevadí. Já jsem, že tady nikdo jiný není, jenom ty a já. Jo, a ještě kalmy Šarlotka. Jo, a Kyselka. Ale ten mlčí. Ještě Kyselka tady je, ale ten mlčí. A kalmy Šarlotka vím, že ta občas jakože napíše, ale taky po většinu času mlčí. Ale jako já jsem ráda, že tady je. I když je takový tichý sledovatel. Tak. Mám muset udělat ty stromečky, no. Chcem zjistit, jestli se nám už nějaký stromeček udělal. Prosím, dej mi stromeček, dej mi kůru. Ať já můžu vypustit novou raketku. Máš už? Ještě furt nemáš. Ach jo, to by to bude dlouho. Já potřebuji právě jeden ten bark, abych tady mohla do atmosféry vypustit raketku. A zkusit tady trošku rozptýlit ty rostlinky. Že bychom pomohli té biomase. Protože teď to momentálně tahám kytičkama. A
ještě potřebujeme to pressure zlepšit a tu biomasu, tady ty dvě položky. Protože tou biomasou se nám automaticky bude zvedat i ten kyslík. A jako na tu biomasu je tam hrozně velký záhul, aby se tady něco odemčilo. Tady další až na 500 kg, což my máme teď 353 kg. Do 354, že? To bude trvat dlouho. A v rostlinkách potřebujeme tady na první zvířátka venin. Potřebujeme 80 tun a máme momentálně 354 kg taky. To jde stejně. A v momentu, kdy my uděláme beehive a začneme dělat tady ty butterfly, tak na to už potřebujeme 140 tun. Což jako, to je taky nahodně dlouho. Proto já potřebuju rozšířit tady ten plant rackets, protože tu biomasu a plant rozšířím tisíckrát. O 1000% to zvýším. A na to potřebujeme právě tu kůru a potřebujeme lervu. A vyrobit se motorek. Což to nám zabere chodičku. Protože já mám pocit... Oh, počkat, já mám. Dobře, takže já mám. To nevadí, ale kura se nám dělá. A... Jsme se trafili vedle. Ne, zase jsme se trafili. Kontejner je tady, chápeš to? Já ukazuju tady na vodu. Děkuji. To zase budu muset nahoru. Jo, já budu potřebovat algae. Tak, zase ven. Šup. Máme to tady? Jo, tady. Tady se vezbereme vodu. A jdem se potápět. Čup, čup. Tady máme jenom tři. Plamem pod vodou tady k té. Jak jich máš? Jak jich máš tady víc? Jsou jako ve mořský řase. Tak, to máme druhou. Vědem na hladinu, jestli tady nám máme ještě třetí někde. A máme jenom tyhle dvě. To nám zatím stačí. S tím něco vyvedem. Jako v mý druhý hře, kdybyste to viděli, tak já mám celý tohleto zaskládaný. Já tady nemám volného prostoru na celé téhleté plošině. Tam se prostě centimetr byste tam nenašli volnej. Vždycky je tam někde něco nastrkaný. jo, je potřebujeme opatrvejš. Doufám, že mám tady ještě sulfur. Nemám. Ale aloj se nám hodí. Kuramíku, čauky. A sulfur tady se nám hodí. Tak. Zajedem tady dozadu. Otevřem se tady. Tady si děláme vodu. A tady budeme potřebovat ty eggplanty. Mám pocit, že jsem je zase vypotřebovala. Ne, mám je tady, poslední dvě. Tak, budeme se potom udělat víc těch food, aby jsme měli víc těch srandiček kolem. No a teď už nám bude zbývat jenom postavit motor, jestli se napletu. A budeme se podívat na tu raketu, jak to vypadá, co všechno budeme potřebovat. Kramo, nelekej mě, víš to, že já, když je tady tma a lítám s tou baterkou, tak je to tady jak v černém tubusu. Absolutně není kolem tebe nic vidět. Jo, rocket engine a super alloy. Budeme potřebovat ještě, tak počkat.
To znamená, že my budeme potřebovat ještě 100% nějaký aloj, takže si vezmeme dva, protože nikde nevíte. Budeme se podívat, kolik nás bude stát výroba. Dvě uránia a jeden iridium rod. Což iridium rod není pro nás problém, horší bude to uránium. Ty máme poslední dvě. Tak. Čauky, Pinky, vítaj, vítaj. Tak, uděláme se motorek. No a tím pádem máme všechno, jdem vypouštět raketku. Pionk. Protože já jsem zjistila, že jako tady fakt, když je tma a vylezete v tomhle stabu někam, kde je ještě větší tma a zapnete baterku, tak se kolem vás udělá absolutní tma. A svítíte jenom tou baterkou, jenom v tom koridoru, které vidíte. Tak, vytvoříme raketku. Raketko, leď. Já ti tady proběhnu pod motorama. A krásně leď nahoru. Tak. Tada, a je nahoře. Tak já se napiju, najím. A už nám padá zelený bordýlek. Z té raketky. Travičku šup. Tak, ať se to tady pěkně uchytí, travička. Pěkně to popadá na zem a začne tady růst. Chce tady hodně travičky. Děkuji. Tak. A teď se podívejte, jak nám to tady vyskočilo, ta biomasa. Jak to začalo valit. Jsme tomu pomohli raketkou a jak to lítá. Budeme muset potom skočit ještě na aloj, protože jako té aloje já mám fakt málo. Já jsem si teda jako v té druhé hře, co mám rozehranou dál, daleko dál, a tak mám už všechno zautomatizovaný. Ještě jsem doteď nepřišla na tu novinku s těma dronama. Kuramo, hrál se s tím ještě? Přišel jsi na to, jak ti droni pracujou? Nebo odmítají pracovat? Tom Hass, zdravíčko, vítej, vítej. Přišel jsi na to, jak ti potvoráči pracujou, nebo ne? Ti droni. Protože jako po praktické stránce oni by tam byli hodně dobří, ale nechápu teda, jako jakou tam má funkčnost. Jasně, to se tam ještě nebyl podívat. OK, to nevadí. Třeba na to nějak přijdeme. Jak ti droni fungujou. Jako novinka. Protože my jsme jim tam zadávali sběr, zadávali jsme jim tam včera zkoušeli zadávat jakože zásobování, cargo, supply a prostě ty droni vždycky akorát vylítnou z kapsičky a vrátí se prázdný do té své stanice a absolutně nic nedělají. Absolutně nic nedělají. Prostě se vrátí do té své kukaně, kam patří a prostě odmítají jakkoliv pracovat. Takže jako včera jsme se na to dívali s Kuramou. Jenom taky, že offscreen jsme to měli chvilku puštěný na Discordu. Oni se tam klidně za náma doběhnout se podívat. A jasný, jenomže jak jim to chceš naházet do toho inventáře, když je nemůžeš rozkliknout. To je ten for, víš, Kurama? Bo mně se to, protože jako mi by se to taky líbilo, jo, že bych vzala s sebou tři drony,
Nacpala bych je materiálem, pak bych je vypustila a oni by zatím letěli dom a plnění, že jo? To by bylo skvělý. To by se mně jakože líbilo. Bylo by to fakt velký usnadnění věci. Mimo děk, abyste viděli, o čem mluvíme, toto momentálně máme otevřený. A v těch novinkách máme tady právě v biomase. Ne. Ne. Ale v tomhle to bude určitě někde. Jo, tady toto. Když máte 78 GTI, tak se dostanete právě tady k té drone stationě. A vlastně aktivujete se logistic systém. A zač můžete vytvářet drony, který by vám... tak by... no jasně, ale jako kram to bys musel roztáhat po celé mapě. Tam, kde seš. A oni by to vozili z jednoho supláje do druhého supláje. Jedině takhle. Víš, jak to myslím? Že by měli cestu jenom mezi těma dvouma drone stationama. Protože oni právě chtěli zrychlit přenos veškerých materiálů, abyste, když máte plný batoh, abyste nemuseli běhat nebo se teleportovat přes celou mapu, tak existuje tady ta drone stationa, kde vám vlastně droni převážejí ten materiál. A my právě s Kuramou jsme včera špekulovali nad tím, jak tihle ti droni vlastně reálně pracují. Jestli si prostě udělat na různých místech drone stationy, všechny naevidovat jakože do jedné, což je ta, co mám tady, co bych měla u základny nebo v základně. A mě byly by za úkol, že já bych jim zaplnila stationu, oni by to pobrali a odnesli by to na bejsku. A já bych se zatím mohla v klidu dál pohybovat v tom daném úseku a nemusela bych nikde chodit jinde. A že by to ti droni prostě převozili a vrátili by se zpátky do ní. Je to možný, protože tam je napsaný, že jich máš vytvořit víc. Tak jestli to tak opravdu nefunguje, že prostě ta drone station má svoje vlastní boxy, jestli to opravdu nepřenáší z boxu do boxu a ty až se dostaneš domů, tak si to jenom vyzvedneš a přeneseš si to sám do bedem. Ne, do skříň to taky nedávají kuramiku. To jsem zkoušela, do skříň to taky nenosijou. Odmítaj to tam nosit. Do těch skříněk. Tam to spíš vypadá, jestli oni to nebudou převážet do té stationy, kterou v sobě má ta drone stationa a ty se to potom přenosíš. Z té domácí si to přenosíš do bedny a z celý ty parcely, z celý ty mapy, což ta není vůbec malá a já mám pocit... Já ještě nemám na orbitě. Že ty se to vlastně rozházíš po úsekách po celé mapě a já se tady napiju a najím. A vlastně bude ti to, ti droni ti budou lítat mezi těma stationama a přinášet ten materiál semka. A to si to pak tady možná sám poklidíš do těch bedniček. To je docela možný. Ale to bys musel vytvořit dvě a vyzkoušet to, jestli to tak funguje. Protože přímo do skříněk ti to oni nosit nebudou. To jsem zkoušela, že jsem jim tam nacpala věci a i u sebe jsem měla věci, chtěla jsem, ať ode mě to zeberou i z té stationy a nevzali to, tak jestli to nefunguje jenom stationa mezi stationu. Kuramiku to jsem hledala taky a nenašla jsem to tam nikde. A ani na fandom Wiki ještě teďkom není ta úplně nová věc, ten nitrogen. Vůbec to tam není. Není to tam ani popsaný. Ten nitrogen je, mám pocit... Nechci kecat, ale jedna z novinek je tady, že můžete mít mutagen 3. A tady teď cirkuj bordy.
A na to potřebujete novou kapsuli, doteď všichni měli jenom ty zelený, ty klasický. A vlastně teďkom už to chce i růžový. Jo, a ty růžový získáváte úplně pomalu z té malé základní gas stationy. Já to mám. Že tam já tady ještě nejsem, že jo? Na té druhé hře ano. To bychom musela potahat domů všechny čipy ze všech lodí a zkusit, co pootevřu. Jako my tady máme kousek od nás, tady je jedna velká loď, protože tamhle tu máme vyčištěnou komplet a jednu máme tady nahoře nad náma. Mám dost místa, protože u sebe tahám tohle, moment, já se ještě vyhážu z batohu. Vezmu o patro vejš a tady na to i tu stěnu. Tak. Po schodech hore. Oběhnout stoleček. Tady do tebe se vyhážu. A zajď dovnitř. A jdem ven. Jdu. Že já tady nemám ani na sobě samotně veškerý boosty, že jo. Další iridium. To si pozbírám potom. Tady toho bude, jak padaly ty raketky, jak padaly ty meteority, tak toho tady zase bude podpadanýho pod vodou určitě. No jasně. Zase pod vodou všechno. To budeme zase potápět. Tak, vezmeme to tady přes ten horní kopec. Říkám, já jsem právě včera šla vyvenčit psa, jak jsme skončili, a šla jsem se, provětrala jsem si hodnou chvíli hlavu. Ne, vlastně nešla jsem za psem. Vlastně šel tatík místo mě za psem. Protože mě nebylo dobře, takhle. Tak jsem prohledávala YouTube a hledala jsem nejenom tu, nejenom ten nový plyn, který jde tady získat ve hře, ale prohledávala jsem i ty další záležitosti a nikdo, ani z těch zahraničních, to na YouTubeku neměl. Tak, zapneme si že baterku. Opatrně zalezem do téhle ty lodi. No, tady máme jenom hračky. Tady jsme bedny všechny vylutili. No, tohle jsme rozebrali už. Tady jsme si čipík vzali. Tak se jdem podívat opatrně dál. Tady máme další bednu, to máme zase bordýlek. Ne, já mám pocit, že prostě oproti tomu, co bylo, tak tohle tady třeba nebylo. Tady to opřený. Tady tahle ta nesmysla. V modě, když vypnu světlo, tak abyste věděli, jak na tom tady jsou. Jo, teď už jo, Kuramo, ano, teď už jo, ale předtím to tam vůbec nebylo nikde popsaný, jako kde by to mohlo být. Jenom abyste věděli, jak to tady funguje, když to tady bez baterky. To nechcem. Já to, co nebylo důležité, to jsem nebrala. Jsem opravdu vyjobala jenom ty čipy a tady do tohohle ho potom budu muset dát generátory. Powerbanku. To by nám mělo otevřít tady ty vstupy. Některý tady z těch vstupů, které jsou doteďkom takhle zavřený. Tady máme všechno. Takže se dá. Oh, počkat, mě dochází kyslík. Tak, opatrně nakouknem tady ještě. Ale já si myslím, že tady jsem tady prostě nic nenechávala, kromě pár drobností a to fakt jako takhle polikvidujeme velice rychle, že jo. Donosíme. Jako toto jde skrepnout, jo, jako nově. Tady ty skříňky. Ale potřebujete na to nový čip.
ten já teprve budu muset najít někde. Pak mě ještě napadlo, jako, protože tuhle tu loď mám prošmeděnou krom těch nových otevřených dveří. A ještě doteď jsem nepřišla na to, co to tady dělá za zvuk. Jako fakt jsem tady šmejděla, hledala jsem tady různý děury, jestli tady prostě není nějaký skrytý vstup. Protože to vždycky bod foukne. Jako by tady bylo něco schovaného. Tady v tom místě to dělá. Absolutně nevím, kde to je. A přijde mi, že je upravená i tady ty trosky těch lodí, že jsou upravený. Že takhle pěkně nebyly jako vykreslený. Tak, vezmám to tady po té horní plošině. Zapíchneme se tady do vody a pozbíráme tady to iridium, co se tam plácá. Když použiješ kyslík, tak je jasný, jako že toho, ale že to dělá u té lodě a nedělá mi to jenom u ní. Dělá mi to u více lodí. Oberám se tady to iridium, kterýho máme fakt už tolik, že nevím, co s tím. A ještě tady ty dva kousky, co jsou... Počkej, tebe se vezmu taky při cestě. Ještě ty dva kousky, co máme tady. Ono toho tady bude víc po okolí, jo, jenomže... To bych se musela popčouhnout, kam nám všude popadaly ty meteority. Ono je fajné, že pod tou vodou to krásně svítí. A ve tmě to taky svítí, takže je to vždycky k nalezení. To nejhorší je, když mi v té druhé hře... Kurama. Já už nevím, co s tím. Chápeš to? Já už mám panou bednu. Ještě to cpu tady k urániu. Protože už tam nemám kam jenom spát. A ještě to cpu... Mám pocit tady do osmi. Protože to nemám kam dát. Ještě tady v Ironu je taky. Protože to nemám kam dát. A nepomáhá mi dělat z toho tečky. Protože na některé věci ty tečky nepotřebuju. To budu dělat za chvíli. Teď se snažím. No, aluminia mám taky plnou skříň. To naházem sem. Bude tady bordel ve stežkách zatím. Tak. Bouře nebo meteorite? Nic nelítá, takže asi jenom bouře. Tak. Přiběhneme, protože tady vzadu je ještě jedna lodička. Tak ještě mrknem do ní. Jestli tam nenajdem nějaký čipy. Ne. Není nic vidět. Jo, ta bouře je tady hnusná, to úplně vysvětluje hru, ale přišerným způsobem s tím slunkem dokupe. Je ta pouště úplně bílá. Tak.
A dobrý, už se to krásně srovnalo to počasí. Takhle by to mělo být, šikula. A mám tamhle, mám náhradní boudu vzadu. Tak. Ty dubky. Vlkne baterku a jdem šmejdit. Jako ráně vám řeknu, že jít takhle touhle chodbou pod mě a něco mi tam takhle přeběhnout zprava doleva, tak už mě do téhle lodí nic nedostane. Kamínka. Tady nic není. Máme další semínka. Vole! Tě kopnu. Co tady teď nadskočila, vole, na židli. Ne, nemůžeš takový věce dělat. Poberám tady všechny semínka. Vezmeme zpátky nahoru. Pustíme se tady do tady té chodby vlevo. Jakoby vpravo. Tak tady je toho také spousta nerozebrání. Toto je na otevření. Tady nic není. To semínka. Sargolku, děkuji za 100 bytíků. Tak, co máme tady? Tam máme zase semínka. Tohle semínek. Mrknem tady do té. Tady máme malou. Z té jsme taky čip sebrali. Ještě tady po schodech nahoru. Tak, tady by se měly otevřít dvoje dveře, když synka dáme generátor. A tady v té bedně jsou zase semínka. Nic jiného tady není. Tady je kytička. Kytá. A tady potřebujeme taky jeden. A mělo by to otvírat tady některé ty dveře, které jsou teď pro nás zavřené. To vím. To je jediný, co vím. No, takže tady prostě žádný čipy taky neseženém. Tady už je taky všechno vybraný. Tak se pomalinku zase odpleskáme domů. Tamhle máme modrou značku, ta nám ukazuje, kde máme domov. Kyslík. Dojíme se a jdeme pomalinku směrem domů. Tady po cestě akorát pozbíráme magnézium, silikon a doplníme si batůžek, aby jsme měli plno. Titanium. A ještě nějaký železo. Tak, máme plný inventář, tak můžeme jít domů. Tak.
Kramičku. Já v té hře mám odehraných víc hodin než ty. Já to mám normálně. Ve své hře to mám normálně, tady to nestíhám dělat akorát. Tak, tady máme prčus. To se pak budu muset pozbírat po cestě. Vesa, všechno bude. Ráně teď stejně mám u sebe dvě železa na postavení té boudy, té základní, tak potřebuji dvě a plus jedno, že jo? Já vím. Já to vím, kujemíku. Ti to horko těžko uvrtala do hry a... My to tady vyházíme, moment. Aloj, máme nějakou? Nemáme. Iridium nemáme, aluminium, to máme plný. Kytky semena máme plný, magnézium. To jsme tady měli pomálu, takže teď se doplníme stav. Titánium. Doplníme stav. Silikon. Pacem. Doplníme stav. Ano, existuje tlačítko, kterým vy se dáte a přesunete všechno. Ale říkám, mě takovýhle věce nebaví. Já se to radši přehážu ručně sama. No, tady potřebujeme 200 MTI. Tady potřebujeme 6 ppm. My jsme teprve na ppb. 750 teplota. My máme 49. A tady bychom teoreticky, jestli mě to hodilo dobře, můžeme vyrábět tady ten drill 4. Takže se na něho můžeme podívat. Kolik nám bude žrát? Super aloj a osmium. Uranium rode, 3 uranium rode, explosive powder a super aloj. OK. Takže víme, kam jdeme. Jenom se někde budu muset vyházet. Hele, kobalté, podrž nám všechny semínka, děkujem. Mimo děk, že si těch pár vezmu, protože se potřebuji vyrobit kyslík na cestu. Na cestu, vezmem si další dvě flašky s vodou. Jsem opatrovejš. Tady pozbíráme úrodu. Tady máme jídlo. Šup, šup, ať máme do pusiny. Na cestu. Uí. A půjdem na výlet. Gacu, čauky. Gacu, děkuji ti za resabik 7. měsíc. A kromě mě je to jasný, ty jsi teď potvora. To mi totiž připomíná všechno, jak kdybych tu hru hrála po prvním životě. Ach jo. Ano, mohla bych mít teďkom ten speciálně lístací booster. Nechce ho. Teď ho fakt nechce. Já se s ním poradím potom, víš co? Jo, já to iridium mám fakt tady teď všude, protože jak padaly ty meteority, tak je to rozházené a rozdrbkané všude. Já potřebuji teďkom najít hlavně materiály, ne? Špekulovat nad záchrannýma ptama. Jasný. Já se to nestihla ani napsat a já už tohle, že? Čau, čau. Ach jo.
Já se musím tak smát, že zapomínám pít vodu. Ach jo. Ani nezvyk, no já už jsem se navykla, že v té druhé hře prostě piju vodu jen tak náhodně, jako co potkám nějakou kaloš na zemi. Takže pro mě je jako řešit jako to, že se musím napít, jakože takový jako, cože? To fakt musím. Ano, musím. Dobře. Tady by někde měla být díra, jo, tady je. Máme iridium nějaký. A tuhle bednu už máme taky vybranou. Máme nějaký osmeum. To bychom se mohli po cestě pobrat. Ale koukám, že tady je sulfur, což to bychom taky mohli pobrat. Iridium fakt teď nechce. Že iridia mám tolik, že fakt nevím, co s ním. A topit s tím nejde, že jo? Počkej, tady je žlutá, nesmysla. Teď zas oxík. Tak. Teď tady řešíme něco jiného. Tak. Tady lapneme ještě tohleto. Tady někde ještě byla odbočka. Tady. Tak. Vlezem touhletou dírou ven. A doufám, že nám čtyři na celou cestu budou stačit. Kolikže máme, nám zbývá flašek, tři flašky. Teoreticky by mohly. Tak, vylezem tady do té měsíční krajiny. Tady se nám všechno úplně stmavne. Tak, jdeme tady do první bedny. Toto se beru, to se mi hodí. Oh, tohle se beru, to se mi hodí. Tebe se tady jen nechám. Tím zbytkem. Nevidíte další modrou bednu? Ale tamhle osmium. Tady máme osmium. Tady jsem viděla zeolit. Ach, se zase rozhlídneme. Se půjdeme podívat tamhle. A mi jumpnout do dolů. A spousta materiálu, který ho ještě lze vytěžit. No, tady máme bednu. A koukneme do ní. A tohle se nám hodí. To sníme. To nechcem. Iridium fakt nechce vidět hodně dlouho. To je z hodně zajímavého materiálu. Tady je nějaký nedodělaný kámen. Z téhle strany vypadá OK, ale když jdem z téhle strany, tak je takovej, jaký se. Vidíte to? Jde vidět skrz něj a je takovej, jaký se. Nedodělaný. To nevadí. Pašku. A jdem hledat dál, co tady ještě najdem. Tak. Či nějakou. Oh, tamhle nějaká jeskyně.
Kamo tam strčíme hlavu? Jeskyně, jeskyně, kdo k tobě přebývá? Kdyby k tobě přebývaly zelený kamínky, bylo by to skvělý. Červený. A zase soulofur. A iridium. Máš jiný kameny než ty červený? Mám pocit, že jsem zase vlezla do té stejné díry. Už by bylo trošku divný. Ale asi jo. Do té stejné prochozy díry. Tady někde něco musí být. Tak to ještě prošmíníme tady na té levé straně celý. Ještě nám zbývá dost flašek. Aby jsme tady chvilku vydrželi. Oh, tam jsou nějaký trojúhelníky vzadu. Tady nic nevidím. Se mrknem tady do tohohle. Vám, že se budu moct nějak vrátit domů. Protože jste na, tak jsme v háji. Máme nějaký Ačka. Spoustu materiálu. Jo. A tamhle nějaký Ačko vede dolů. Tam. A tam hrazený čumák. Nějaký mlžnej opar v dálce. Tady je celkem dost materiálu. Bedna. Bedna, máš pro nás něco? Nemáš. Tak se napijeme a dáme si kyslíkovou. Pak máme tady díra. Prosím, ať je to tady zelený. Super zelený. Ale je to tady zelený. Tak nic. Jo, tak je to dobrý. Takže je to fajn, protože když si jich postavíš víc teda po mapě a zadáš jim, že to máš, že to potřebuješ převozit z bodu A do bodu B, tak by ti to měli převozit jako cargo. Proč jsem psa, že tam díra není. Že by jsem to zadala, aby to převozili z jedné strany mapy, třeba na druhou stranu mapy. Jasně, už vím asi, kde jsme. Semka dolů rozhodně... Ty krávo. To je díra. Ale je tady ta... jsou tady nějaký trosky. A se do toho reálně vlíst. Zelený nesmysl. Žlutý nesmysl. Aloj? Nic víc mě nezajímá. Tak. Ještě máme kyslíku dost. Možná na to jednu poslední bombu stihneme dorazit domů. Tak. A nemusíš to psat kramíku kapslokem. Chápu. Beru. Super. Tak, čipík se nám nepovedlo nikde žádnej sehnat, ale už míříme zpátky domů, tamhle máme domů. Tu modrou, šestihranou kostičku tady.
A to jsme prosím odcházeli tady sem, tady do tady těch, tady té levé části. A vlastně jsme to prošli až tam dozadu, do nové oblasti a vrátili jsme se tady Maverkem. A to ještě ne, jsme prošli celý tamhle ten zadek a ještě spoustu věcí, co je tam. A ještě spoustu věcí, co je tam. Protože ono se to nezdá, ale na to chození tady jakože pěšky, je ta mapa fakt obrovská. Ne, nechci. Teď jsem myslela, že mi tam to, ale já si teď uvědomuju, že aluminia mám tolik, že nevím, co s tím. Ano, Oxygen Critical, takže to nám akorát ta poslední bomba vydrží domů. Super. Mě to nedělaj. Kuramo, mě to prostě nedělají, i když jsem jim to tam zadávala, aby to dělali, tak to nedělají. Leží jenom v bedně a nic nedělají. A už tam mám 4. Ani jedna prostě absolutně nereaguje na žádný příkaz, které jim tam zadávám. Tak. Jsme doma. A co my jsme říkali, že potřebujeme vyrobit? Tady tohle na to uránium rod. No tak to máme smůlu, protože to nevyrobíme. Co se nám povedlo sehnat jenom 2 uránia. To nechce vidět ani. To nemám, kytky jsme na nic, magnézium, titanium to nemám. Takže tady úplně do rohu. Kobalt se budu muset nazbírat. Jo, ty seš taky plná bedna. Tady vyhážeme ten sulfur. Tak, chodíme tě smyka i ty motory. Toto se vezmu k sobě, děkuju. A na jim napiju. Co bude opatrovejš? Toto zatím nechám tady v té bedně, protože na to jinýho nemám. Tohle se vezmu k sobě. Tohle a tohle. Takže to stejně bude muset naházet tady do bedny nahoře. Pracujeme z tohohle 2 tyčky. Tady hodíme tyhle 2 srandy. Tak jsme si to takhle trošku usnadnili. Aloj. Tady hodíme ty 3 kuličky, co se nám našlo. Tak, tady vyhážem ty tyčky. A ještě někde jsme tady měli ty červené nesmysly rozházené. I jo, v urány. Já to teda zpracuju na pečky, ale se mi pak bude chybět něco jiného. Tak uvidíš, Kurama. Budeš mi zhánět iridium. Na 2 tyčky. A na ty další už tam stejně není. Potřebný množství. Tady 2 tyčky a zbytek doskládat takhle. Tak, tady máme všechno. Tady se vezmeme vodu. Tady se vezmeme na jednu flašku. A budeme sbírat kobalt. Teď musíme plný inventář naplnit kobaltu, takže jdem pod vodu. Protože tady by toho pár mělo kusu být. Pod tou vodou. Nedozbíranej. Takový výlet potápěcí. A vidím jeden. Vidím druhý. Třetí. A vidím další. A
Další. Pojď domů do batohu. Hodně kobaltu. To tady vyďobám celý. Tady zbyl ještě led, ty vogo. To se furt zdálo divný, co to tam svítí, to bílé. Tady zbyl ještě pod tou vodou led. Vidím další kobalt. Tak. Ještě tady nahoře byl. A zatím. A tak. A je plavat umíš. Dokud nám to batoh povolí, tak budeme sbírat. Tak, tady máme další dva za sebou. Tak, vezmeme tady vše. A máme plný inventář. To nám nevadí. Se dojíme, dopijeme, použijeme poslední bombu. Tím pádem místo máme. Tři místečka, tak ještě došmědíme ty zbytky tady. Takhle. A tady ještě máme kobaltu, ty krása, to je paráda. Budeme chodit senka vyďobávat pod vodu. A i dozadu, musím si zpamatovat, že musím tady chodit dozadu. Tady ten předek už máme z kobaltu vyďobanej. Tak. No já se právě divím, já už jsem mu to říkala, ty vogo, že nemusí psát kapslokem. Teď mě napadá, jestli to nepíše z mobilu z práce. Tam má docela problém, no. Pokud to má blbě nastavený. Dobrý. Nějaký tady můžem nechat doma. Vyhodíme ti tady i ten led. Vezmeme si 4 na cestu. 3 vody a jídla máme dost. A budeme se podívat tady na tu druhou stranu. Jo! To není levný. Beru, že ve stranovém čapsa máme seš takový ty kalhoty s těma třásněma, co má na sobě, ty ve stranový kalhoty na tancování, co jsou. Ale my už se tady dělá jizírka. Když máš větaj internet, tak se schválně podívej, kolik stojí na koně westernový sedlo. Protože ještě před 4 letama, než byl covid, tak stálo kolem 2,5–4,5 tisíc. Já vím, co myslíš, jo? Já vím, co myslíš. Ale schválně se podívej na westernový sadlo na koně. To je palba, co? To je palba. To je covid. Plus to, co se děje teď celosvětové, ekonomika totálně v hajzlu, všechno. A
Prostě teď se nesou absolutně neskutečný. Ano, přesně. Jo, jo. Kamuška si právě kupovala toho Apalozu. Stál, co ten koník stál ještě před nějakou dobou, nějaký penízky. Teď stojí trojnásobek. Jo, jo, je to tak, ale... Tak ten koník už stojí teď trojnásobek. Odchytla krásnou barvu, má bílýho s těma černýma flekama. Že už mají doma dvě. Ty dva koně jsou drahý, jak kdyby se chtěli koupit auto za 2 mega. Jo, dá, máš pravdu. Kdyby se chtěli koupit auto za 2 mega. A reálně výbava na to, protože oni s tím jezdí na ty westernové závody a to jdou. Dělají ten barrel racing a takovýhle srandy. Tak říkala, že absolutní katastrofa a ještě se musí při každém závodě modlit, aby se ten kůň nezranil. Jakýmkoliv způsobem, jedno jak. Protože to bezbláznili. To se nedoplatili vůbec. Já tomu věřím, já jsem, my jako co tohle, tak jsme tady u koně strávili hodně času. A navíc tady v okolí máme 2 ranče s koněma. Kde jsem chodila, vždycky, když byl čas, tak jsem buď nanosila jabka, který jsem oplachovala vodou, protože to, co oni prodávají v obchodě, je většinou postříkanýma nějakýma chemikáliema. Takže my jsme to poctivě čistili čistou vodou, aby jsme z toho ty chemikálie smyli. Děláme to i u pomerančů, i u mandarinek, u všeho, i tu kůru prostě omejváme. Protože to je plný chemošek a jak to loupete v rukách, tak si to napatláte na ruce a pak si míte tu mandarinku, tak, nebo ten pomeranč, tak si to stejně tu chemikáliu nadrbete do břicha a pak vám je z toho blbě akorát tak. Takže my to všechno umejváme. Jo, já tomu věřím, já už jsem taky letěla párkrát přes hlavu. Ale jako úplně mě nejvíc fascinovalo, když jsme postavili na Valacha Hucula borca, který v životě na koňově neseděl, ještě navíc v noci. On, vydrápali jsme ho nahoru a říkáme mu takový, no tak teď si chyť tady uzdu. A jemně ho šťouchni do slaben. On ho šťouchnul, nestihl chytnout tu uzdu. Takže koník začal lehce poklusávat. On neměl ani nohy ve třmenech. A jediný, co řval, když ten koník takhle sklusával dolů a on tam takhle jako nahopsával, takže ukáže přes, jak to vypadalo směšně i v té tmě. Protože my jsme tam měli jenom dvě takový ty velký světla jenom u začátku a vlastně pak už zbytek ohrady byl v temnotě, že jo, protože jako kdo by tam svítil světlama a koně v noci vidí. Oni velmi dobře vidí. Takže jako než zmizel v té tmě, tak bylo docela sranda sledovat ho, jak tam pohupsává na tom koní. Na tom koníkovi, jak tam pohopsává. Teď jsem viděla to žlutou potvoru tady někde. Jo. Myš. Už, dobrý. Jo, dobrý. A takže my jsme se tam valili s kamoškou smíchy po zemi. Horší bylo, když se z té tmy
začalo ozývat, pane bože, kde to má brzdy, kde to má plyn a kde tomu přeřadím rychlost, kde to má šalter páku. To už jsme na té zemi nemohli vůbec. To jako, to nás úplně odrovnalo. Je to pravdou, že on celý život jezdil jenom v autě, takže kůň byl pro něho absolutní novinka. Tak to byla docela sanda. Jo, já vím, já vím. No, oni jsou hrozně vytížení. Oni jsou hrozně vytížení, protože říkám třeba u nás, tady v okolí, když si vezmeš, beru 30-kilometrový okruh kolem nás, Brno má minimálně 3 stáje a 4 ranče, ale stáje velký, ty mají třeba 100 koníků. V Bořitově jsou dostihový koně, tam měl ustajený dostihový koně i Váňa. Teď se nepamatuju, který tam byl, ale vím, že byl takovej tmavej a byl hrozně vysoký. Oproti normálním koně byl hrozně vysoký, hubený a byl hodně byl tmavý hněda. A nespomenu si na jméno už. Teďkom ve Všechovicích jsou drezury, takže tam jsou drezurní koně. V Pokojově, teda v Pokojově, v Knicích další koně. U nás máme taky dva ranče, jo. No tak to je blbý, to je hodně špatný. U nás dělala kovářa starý dědeček. Ještě. Když byl živý. A to bylo těsně po druhé světové válce. A ten tady zvládal klidně i, klidně i stovku koní během týdna. A choval se k ním teda skvěle. Jo, jako to je špatně. To je špatný přístup, tohleto. On má tuhle, za první k němu chodit z jedné strany a za druhý on do něho může jim šťouchnout, aby uhnul nebo takhle, ale nemůže ho mlátit. To je doslova špatný kovář. Tomu člověku bych už nevolala a zkusila se po internetu podívat, jestli náhodou nikde není jiný. Klidně, kdyby měl dojet z větší dálky. Ale pokud by byl lepší a choval by se k tím koním správně, tak jako v pořádku. Hele, to jsme teďkom řešili s kamoškou, když mi poslala záznam z toho, co se dělo u nich. Nechali koníky venku, samozřejmě ve výběhu. A cizí lidi přijeli autem a koníky začaly kmit namočeným chlebem a namočenýma rohlíkama. A ještě jim to prokládali nějakýma nahnilejma jablkama. Kdy skončilo všech 8 koní, který měla ve svý opateře na dožití. Všichni, většina z nich měla 12 let plus. Takže všichni skončili s kolikou. A ten nejstarší 21letý na tu koliku umřel. Přitom tam měli jasně velkou cedulu nekrmte. Jo. Nekrmte to přes pot. Oni se potřebovali zbavit prostě chleba a rohlíku a z nahnilých jablek, tak jim to tam nastrkali přes plot. Takže paní to vzdala, řekla, že už na to nemá sílu, jak ty lidi můžou být necitelný a koníky se domluvila s jinýma organizacema, který tady v České republiku se spolupracují i s těma velkýma stájema a nechávají tam koníky na dožití,
Tak vlastně všechny ty zbývající koníky, takhle se jí podařilo umístit do vlastně tady těch záchranných stanic a ona sama skončila, protože řekla, že už na to nemá nervy. Jo. A je to tak ze všem. Máme tady Hajnýho a vlastně oni mají vysloveně u sebe napsaný, že se nesmí krmit zvířata v oboře, nebo ne, on tam jako dřív dělal, teď už je někde jinde, ale v Brně je vlastně obora obrovská, kde jsou vlastně prasata, jako divočáce, kde jsou mufloni, kde jsou daňci. To je zvířata, jsou na lidi zvyklí, můžeš se tam s nima fotit. A oni zase začali tam nosit prostě věce na krmení, aniž by se zjistili, co ty zvířata vlastně smí papat. A začali ty zvířata tímhle krmit, jo. Když tam je jasně i napsaný, že se krmit nesmí. A po případě se napřed domluvit, jestli můžou něco dovést a dát to na té brance, kde tam vždycky v takové kukani stál, seděl pán. A on se vždycky do toho podíval a řekl, jo, toto mu můžete dát, toto jim můžete dát, toto jim nesmíte dát. Jo? Protože lidi prostě se myslí, já nevím co, hlavně nejhorší je, když tam přijde rodina a tatínek začne dělat velkýho mástra, že všemu rozumí, všechno umí a všechno chápe a začne dceruště vysvětlovat, jak se ty zvířátka krmějí, začne jim tam něco cpát, pak to dá dceruště do ruky, ať to nakrmí ona a pak to zvíře pojde, že jo, protože jim dali něco zkaženého. A to stejný je vlastně, když si vezmeš prakticky našeho kocoura, jo, to jako takovýhle chování lidí fakt já nesnáším a nejradši bych těmi lidem prostě urazila ruky. Třeba ve Sloveně náš kocour je z vrhu asi 6 koťátek a majitel prostě místo, aby šel a sjel blbejch 15 nebo 20 km do Brna, a dalo to tam do útulku, který soupaží se zoologickou zahradou. Tak šel, vzal ty koťata, naházal je do papírové krabice a pak projížděl Kunštátem, který by máme od nás nějakých dalších 25 km úplně opačným směrem. A projížděl kolem zahrad, zastavil a z okna to kotě vždycky takhle přehodil přes plot. Jo, a zase popojil kus dál a zase kotě přehodil přes plot. Z těch 6 koťátek přežili, myslím, jenom 2. Protože to, jak to hodil, tak tam nemuseli být zrovna v ten moment, protože ona říkala, že jako někteří ti majitelé tam mají čistě velký psy na hlídání pozemku, protože to je malá vesnice, kde mají obrovské pozemky, takže tam mají třeba 2-3 pse a ty pse ty koťata prostě roztrhali. Protože oni to nebrali jako to, oni to brali jako vetřelca, který byl na jejich pozemku a nepatřil tam, že jo. Takže říkám, z těch 6 koťátek přežili 2. To jedno skončilo u kámošky a protože ona má svých 6 vlastních koček, takže ti její psi jsou na kočky zvyklí. Takže toho mě vlastně přivezla. A ten druhý skončil u té jedné majitelky, co tam jí to skončil na zahradě a ta si ho vzala teda do opatery, že se o něho postará, jo. A i takovýhle lidi jsou a také bych tomu urazila pracky. Město, aby zajel 20 km do Brna, tak prostě projel dalších 25 km úplně jiným, úplně opačným směrem, aby se o něm nevědělo, že to byl on. Kde ho lidi neznají úplně do cizí v dědiny a prostě to tam házal přes plot. A to máš fakt chuť tomu člověku fakt urazit pracky. Jo, ona je, říkám, ona je ta nejhorší jako tohleto. Hlídat to. Třeba před Kášteří u Tišnova. Tak tam měla, nebo má doteď, myslím, holčina koně vypuštěný v sadové zahradě. A
Oni normálně šli a protože se jim nelíbilo, že ona tam ty koně má a měl tam s ní nějaký majitel z vedlejšího souběžný prostě nějaký majitel problém a chtěl je o tom teď dostat pryč, tak to podpálil. Takže koně samozřejmě chytla stáj, chytly stromy, samozřejmě od toho chytly i ploty, takže koně samozřejmě v panice se rozběhly do nejbližšího okolí. Takže to tři dny prostě naháněli zpátky, aby je všechny dostali zpátky. A půlka těch koní neměla hřivů ani ocas. Protože to všechno měli odpálený pryč ohněm. Takže se z těch stání... Jo, to bylo právě u ní. To bylo vysloveně u ní. Tady tohle, to, co bylo v televizi. Protože ten pozemek vlastně měli dva majitele a patřil jim ten sád a ten jeden jí to schválil, dali povolení, ten druhý na začátku taky. Jenomže protože ten první byl starší a už se jako blížilo k smrti a vlastně měli ten pozemek zdědit jejich děcka. A ty děcka s tím druhým partnerem se usmysleli na jiné věci. A čekali, až ten starý umře, aby mohli tohle, tak potřebovali tu holku vystrnadit s koněma pryč, že jo. Tak to udělali takhle, tímhle způsobem. A to už je nějakých pár let zpátky taky. Je dobrých 10-15 let. Kde se to stalo a byl v televizi, v tom byl hodně velký humbuk kolem toho. A to stejný jsem teďkom, protože mi chodí na Facebook stránky s psama, tak tam třeba bylo o tom, jak údajný pes napadl jiný dítě. Celý záběr byl absolutně vytržený z kontextu. Pes utíkal k jinému psovi, to dítě přeskočil, ani se ho nedotk a oni z toho udělali humbuk. A majitel toho psa, tak to pojal jednoduše a podal na tu ženskou, která to poskytla tady těm stránkám trestného oznámení. Protože ona tam měla obrovského psa, on tam měl dítě, ona tam měla dítě a byly tam dva psy. Jo. Což on měl menšího psa ještě než ten, co měla ta ženská. A ten pes nejenom, že kousal do toho druhého psa, ale ještě se chystal, že napadne toho majitela, toho pokousaného psa. Jo. A udělali z toho humbuk, jakože pes napadl dítě. A pes se toho děcka nevšiml. Ani v jednom záběru není, že by se toho děcka všiml. A absolutně to děcko ignoroval, běžel jenom po tom druhým psovi. Jo. Další taková věc. Ještě se majitelka dožadovala, asi pravděpodobně mají špatný sousedský vztahy, aby toho psa utratili. Já jsem řekla, co kdyby se utratil ten její. Protože ona měla bojovýho psa a on měl loveckýho psa. Což je docela se sakra rozdíl, že jo. Tak nic, jdeme se podívat, jak nám to tady poskočilo. OK. Už je trošku lepší. Ještě jsme pořád v MTI. A voda už nám trošku poskočila. Tak. Jdeme se podívat semka. Tady to budeme mít za chvilku. To nám máme ještě na dlouho. Kolik my máme energie? Můžeme s tím něco dělat? My jsme zkusili tady ten heater 4. Aloj, explosivel a iridium. Iridium máme dost, s tím problém nemáme. Dvě tyčky iridia. Třeba je aloj. A třeba ta poslední věc, explosive powder.
Tam bychom mohli mít tady. Jdem vyhodit jeden ven, jeden heater. Doufám, že nám neklekne energie. Tak. Luci, já vás tady neoběhnu. A vás budu muset vzít tady vrchem. To fiknu tady semka dozadu, aby nám to tady nezavazelo. Tak. Tak. A hejtuj. Tak. Mě vytvářej tepličko. Čap. No jasný, ono to tak jako většinou je. Ono je nejhorší, že oni totiž tady ty výkupný, když potřebují něco na černo, tak tomu nedělají záznamy. A ty tam vlastně můžeš v podstatě vrátit cokoliv. I když to reálně není tvoje, je to kradený. Takže prakticky on, i kdyby tam ukradl sedla a bylo by mu to absolutně na hovno, tak to tady v těchhle z těch výkupnách reálně může prodat za poloviční cenu. A ono, když to sedlo, já nevím, má cenu 30 tisíc, tak on za to dostane 15, že jo. O, tak. 3 se chtěl zahrát na Ronalda, víš co? Vzal čepičku. Nebo, ne, počkej, já už vím, já jsem to pochopila. Říkáš, jo, já ti to povolím, vyjdeš mě vteřinu. Tak. Reálně, už jsem to pochopila. Říkáš klobouk, míč a sklenici od zavařeniny. Takže to je úplně jednoduchá věc, co chtěl dělat. On se chtěl natočit, že za sebou bude kutálet míč, bude utíkat před sklenici zavařeniny, aby to vypadalo jako, že je v trubce s kloboukem na hlavě a bude se představovat, že je víš kdo. Akorát nevím, kde by sehnal ještě, kde chtělo ještě jako sehnat tu lapku a nebo něco takového, víš? moment. Jsem se nedívala, co se, jak se mi to tady zvyšilo, jo. Teplota se nám zvedá. Potřebujeme tu biomasu. Biomasu ještě zařídit a ještě jednou... Dopočasí kyslíku zatím máme dost, to jako... To nějak nevím, jestli řešit víc. Tak potřebujeme hlavně, aby se dodělalo to jezero. Počkej, to by tě zebral! To by tě zebral, to by se mu hodilo do tohohleho, víš co? Do image. Si vezmi, že by seděl na koníkovi, na poníkovi, měl by v ruce beč, na hlavě klobouk, za sebou tu zavařeninu někde v dálce, aby to vypadalo jak tubus a ještě ten míček, to by byla úplně ideální scéna z toho filmu. Už by si hrál na toho, ježíš, jak on se ten blbůn jmenuje. Ale víš, koho myslím? Co chodí s tím? Dobyvatele ztracené arche, nebo něco takového dělali. Ty filmy, já se nemůžu vzpomenout, protože se to úplně vypadlo z hlavy. Já teď tady v hlavě špekuluji nad tím, jak nahodit tu biomasu a to počasí. Hej, mi to šrotuje, ta v hlavě někde jinde. Jo, my potřebujeme raketu a na to budeme potřebovat engine a na to budeme potřebovat aloj. A to s aloj jsme v háji, takže nevím. V aloji máme jenom 5.
Na vám budu potřebovat to a jednu. Počkat, budem potřebovat 3 silikony, to vím 100%. A zbytek se nepamatuju. Potřebuju semka nahoru. Je to jasný. Iridium, rod a 2 urania, jo. To, co přesně nemáme. Tady 2 urania. Jeden iridium rod. Ale jo, furt, já vím, že mám žízeň. Do prčice, se budu muset vybrat ven vodu někde. To je zase na druhé straně. Tady. Tak. Na jezení napití. Tak, z tohohle vyrobíme engine. A teď bychom měli mít engine, silikon a aloj na to, aby jsme vypustili raketu. Jo. Nám zrovna začala pršet. Ať no nevadí, to vypustíme do toho. Já vím. Ale teď mě dostal borec, kdy v Americe přišel na tu soutěž těch talentů. A s bičem, s dvouma bičema, tam dělali jako dost šílený věci a dokonce tam tancoval i do taktu hudby. A dokonce zvládlo překonat i nějaký rekord ve švihání bičem za nějaký počet vteřin. Takže jako já jsem jenom koukala za otevřenou pusou, říkám ty vogo, wow. Jako ten, co je napsaný v Guinnessově knize rekordu, říkám, tak má smůlu, protože tenhle ten ho přibouch během 5 minut. Nejenom, že s tím zvládl tancovat, ještě měl ty biče 2 a nakonec ještě trhl rekord, který je napsaný v knize rekordu. Říkám, ty kaso, tak ten bude se má. A nejhorší je, že my jsem od toho, oni jsou tam vždycky 2 ženský v té porotě a 2 chlapy. A zrovna ten jeden chlap je hodně takový, jakože ho jen tak něco nenatchne. A vždycky skoro každému druhému dává křížek. A to hodně známá, známý borec tam u nich vždycky dává křížek, se mu ten člověk nelíbí. Právě tady tomu s tím bičem, s těma dvoma bičema dal taky křížek. A pak jsem mu omluvil teda na konci. Jo, a ještě bychom mohli vymyslet tu space raketu, že? Tak, protože máme zase zvednutý. To už nám poleze zase rychlejc. Tak. Toto je taková dobrá hra, že už si u toho člověk může v klidu povídat s mama. Že se můžu zastavit a pokud neumřu, tak je to dobrý. Tak, a teď bychom potřebovali vyrobit... jo, to je ten biodom. T2 mám. Už nám zase padají kuličky dolů. Ale mohli bychom si vyrobit tady ten Lake Water kolektor. A zrušit tenhle. Au! Aloj, magnézium, 3 bioplastické nugety a aluminium. Nejsem si jistá, že mám 3 bioplastické nugety. Jestli nemám, tak máme smůlu. A mám jenom jeden. Tam zase padá iridium, že? Jo. Kam ty padneš? Zapomeň, že na mě.
Tak to je dobrý, ta letí za nás. Kam letíš ty? Taky za nás. To letělo až tamhle dozadu. Tak, teď se trochu stabilizuji zase hezky. Tak, hodná. Takže tamhle bude mít iridium, tady bude mít iridium a dvě iridia bude mít tady pod vodou. Ježišmarja, já se tu zblázním, to je samý iridium. Která tam mrcha háže uránium, já potřebuji to druhý. Uránium, tady tohleto. Potřebuji kobalt, engine a dvě super aloje. Dobře. Jdem začít dělat něco jiného. To je nejhorší, no. Říkám, kamoška, co má ten jeden z rančů, tak ta tam má 4 huculi, má tam 2 český teplokrevníky a má tam arabskou klisnu. Teď nevím, jestli araba nebo poloaraba, ale myslím, že čistýho araba tam má. A ta druhá, tak ta má 3 huculi, Haflinga a 2 nebo 3 české teplokrevníky. A tu, kde mají toho Haflinga, tak toho mám tady od baráku asi nějakých 400 metrů. A ten druhý branč mám odsud asi kilometr. Frýsák je pěkný. Frýsáka bych brala. Ten je moc pěkný. To jsou krásný koně. Ale to jsou všechno ti, že jo? Chladnokrevňáci. Počkej, Peršon. Není Peršon náhodou ten obrovský velký kůň? Něco jak český chladnokrevník, ale ještě větší. Já si teď to nemůžu srovnat v palice. Já tady mám někde celý atlas koní všech plemen, ale myslím, že ten Peršon to je, že jo. Jak český chladnokrevník, akorát je daleko větší. On může mít, myslím, v kohoutku až 1,80 m. Mám pocit, že to jsou fakt obrovští koně, takový mohutní. A reálně se používali hlavně na stahování dřeva, tak jak český chladnokrevníci, že jo. A stahování dřeva a těžkých věcí. No, jasný. Říkám, to jsou obrovský koně. To jsou kolosy. Já jsem viděla tady toho Peršona, mám pocit, někde v Americe měla jedna ženská. A mám pocit, že u něho měla, že se dožil 28 let. No, říkám, to jsou obrovský koně, to jako ráně na to, kdyby někdo posadil děcko, tak to děcko na tom bude vypadat jak blecha. Já se teď nespomenu, co měli v Bořitově. Vím, že tam měli bílý koně. Že to bylo podobný kladurbákům, ale nebyli to kladurbáci a byli všichni bílí. To bylo jejich normální stádo. A pak tam měl Váňa a ještě někdo, tam měli ty svoje dostihový asa. Vím, že jeden byl rezavej, že byl ryzák, čistý ryzák s bílou lisinou. A ten byl vysoký jak blázen a ten druhý byl hněda. A mám pocit, že měl na zadní noze bílou ponožku.
Ale říkám, nám bylo 15 a ty koně nad náma trčely. To byly obrovský, vysoký, hubený koně. To jako, to se říkáte, vole, jestli na tomhle s tom závodijou. Reálně jako to dostihy v Pardubicách a tak. Jo, nebo ve světě, v Londýně. Ve Francii. Tak jsem říkal, ty kráso, tak jako, když si rozumíš, že žokejové musí dodržovat váhu, asi nějaký váhový limit, tak jako reálně, kdyby z takového kolosu fakt spadly, tak se zabijou. Když by ten kuň valil trskem. Že se normálně umlátí. Jo. A vím, že říkám ve Všechovicách, tady kousek od nás, to je nevím kolik, 15 kilometrů, plus minus, tak mají taky, ale tam nemají parkuráky, tam mají právě na loňčku, drezurní. Drezuráky a na loňč. A to jsou taky obrovský koně. A mám pocit, že to jsou ty německý. Jak se tomu nadává do prčic. Ale víš asi, co myslím. Já se teď fakt nespomenu, jak se ten německý kůň jmenuje. Amen. Hanover. Hanover. Kurama. Nepecen kaměnu Hagen. Jo, to jsou fakt taky krásný koně, no. A ty se používají jak na drezuru, tak se používají vlastně i na parkour. A ještě je tam potom ještě jeden a ten se taky používá na drezuru a na parkour. Ale to jsou koně, které fakt jakože, když dělají drezuru, to znamená pracovní klus, pracovní cval a tady ty přechody krokový, tak to jsou koně, které jako prostě jsou na to ve Sloveně zaměřený. Mám tady nějak bugnutou kytku. Nedívám se na ní a ukazuje mi to furt, kolik má. Tak, s čím teďkom pohnem? My jsme potřebovali nějaký čipiky, ale za chvilku budeme mít trávu, takže to bude dobrý. Za chvilku bude jezero plný povrch. Jo, my už tady na vodu máme vlastně, takže si tady poberem vodu. Tam vlastně dělat nemusím. Já jsem zapomněla, že mám oba. A blablam, to dáme tady do debničky. A zbytek dáme semka do debničky. Tady se vezmu ještě jeden kyslík. Jídlo, to je nahoře. Takže okurku, dýňu, teda tykev, hrášek, tohle a houbičku. Tak. Tyhle dvě necháme. Tyhle čtyři necháme tady, houbičky necháme tady a tohle necháme tady. Se zbytkem jdem dolů. Tak. Kašek, vadiš rychle? No, za chvilku to bude. Ještě necelých 5%. Jasně. A ti to tam rychle ujezdě, uteče a co nejméně práce. Nebo aspoň pohodové práce. Bez žádného stresu a bez blbců. Jasně. Kolik je? 20:37. Beroške, broučke, ci. Já to tady ukončím, savenu.
Ukážu vám, jak ještě v rychlosti vypadá můj save, který jedu offscreen. Takže mě chvilku vedešte. Abyste viděli, jak vypadá krajina reálně, když máte potom všechno full HD. Už máte tady tyhle ty srandy. Tady máte dokonce i jak vám běhají satelity kolem celé planety. Jak se vám to všechno pomaličku zelená. To jenom abyste věděli. Pápa! Tak. Tady děláte motýlky a rybičky. Já mám tady hrozný bregl, ale... Tady mám už automatizovanou výrobu, kde vlastně tahle ta mašinka se ve všech beden, který má ve svém okruhu. Vlastně, protože vidíte, kam až ten okruh sahá, tak ona se vlastně z nejbližšího okolí bere materiál, kde potřebuje a vlastně sama vyrábí. Takže se pomalinku všechny tady ty věci, které potřebuje, skládám k ní. A opatrovejš, už máme takhle rybičky v akváriu. Tady mám dvě, takovou červenou a... nebo... To má takovou debilní barvu, to je jako růžová, žlutá, ještě s ničím. A fialovou rybičku. Tady máte fialovou rybičku a takovou žíhanou, oranžovou, fialovou, modrou. A tady mám další dvě rybičky a ty jsou teda takhle. To je jenom na ukázku, abyste věděli, jak to vypadá. Já tady zajedu, počkat moment, já mám stolečky tady. Tady ve výrobnách já už mám otevřený úplně všechno. Ale to je na tom prostě x hodin a hodin a hodin strávených. A otvírá se to vlastně postupně. Tady vlastně tohleto ještě nemám hotový. Tady mi chybí poslední, ta modrá larvička. Tady mi chybí Beehive na včeličky a Butterfly Farma. A tady už se mi dělají kompletně ty rybičky. Tady už vidíte, jak to postupuje, jo? Že tady už valím zvířátka. A mám to všechno takhle ve velkým. No a když se podíváte ke mně ven, tak to vezmeme s přeletem. Mě už tady takhle valej stromy. Už po většinu všude, kde může, tak se mi chytá tráva. Proletíme listím. Když ne tráva, tak tady takhle rozhazuju ještě já sama kytičky. Takové parcelky s kytičkama mám. Ale jinak už mám skoro celou planetu takhle zabouchanou stromečkama. Některý rostou sami, který tady už jsou automaticky. A některý se tady teprve začínají pomocí speciálních spreaderů, ale většina, co je tady, tak se tady plácá sama. Tady máte jeden spreader, ten vypadá takhle. A to vlastně tady sází ve svém okolí, nejbližším tady ty stromečky. Jo, ale tady toto většinou buď tomu pomáhám já, těma spreaderama, že to tady hodím a oni tady rostou ty stromky. Tak moment, já se skočím na pit. Už tady můžu pít z tohohleho, takže tady vodu a kyslík právě vůbec neřeším. Takže tady máte tyhle ty srandy už takhle ve velkým rozjetý. To už je potom jiná liga, no. Tady už se to valí. Kde můžu, tak tam buď dávám tady ty spridry na stromečky. V některých místech už to, říkám, roste samo od sebe. To jsou tady ty mixy, kde je to takhle namixované všechno.
Tady Spirider taky, jeden. Mezi tím mám nabouchaný, tady jsem tam tady ty Spiridery na kytičky. Takže kde mi to dosáhne, tak tam se takhle dělají takovýhle kytičky. A většinou tady u těch kytiček mám vždycky v nejbližším okolí. Kde máš? Tady. Tady ty včelíny. A ty mi tady vlastně opilují tady ty kytičky, roznáší mi ty kytičky ještě tady po venku. Takže mi tady takhle lítají takovýhle včelky. A když ne včelky, tak mám kytičky takhle v dozičkách, které budu předělávat. No a pak mám tady tyhle ty frajery, které mají svou vlastní farmičku a lítají si kolem toho takovýhle motýlci. Pár jich tady mám, myslím, že jedna je tady, jedna je někde tam. Mám to tady tak, jo, jedna je tady. To je takový modrý motýlek. A když nemám ty motýlky tam, tak ty silný, ty mám venku, co mi zařizují co největší počet procent. A ty menší, tak ty mám narvaný tady v téhle, tady v těchhle těch inkubátorech. Tady si můžou lítat taky. Frajeři a dělat tady neplechy. Tady mám stromečky. Tady už se mi snová silk. A kytičky, který tohle tak mám narvaný tady v těch vegetubech. Tady vevnitř na okrasu. No a mám to tady takový trošičku šílený, ale snažím se to trošku nějak zreverovat do přijatého stavu. Pak mám tady sedačku na sezení, postelku na válení. A vlastně to mám, asi brzo tohle akvárium někde přesunu, tady tu zahradu přesunu někam tam dozadu a hodím si to akvárium přímo takhle před postel, budu čo mě do akvária na rybičky. Tak. Toto je svůj vlastní save, takže to já se savenu tady. Tak, já vám děkuju, že jste tady dneska byli. Aspoň na to chvílku. Zítra nevím, jestli stream bude, říkám to dobrovolně dopředu, ale v sobotu bychom se měli podívat na hru, vlastně, která vytvořila kotv, akorát to bude s rybičkama. Protože víkend předtím jsem nestihla v časovém limitu objezdit všechny ty srandy kolem toho, takže to sfoukneme až v sobotu, teďkom tuhle. A můžou se tam na mě napojit i lidičky, kdo bude chtít, kdo hru vlastní, tak tam může za náma přijít. Se zarybařit. A od pondělí nás čeká velká jízda z The Forestu. Budeme ji s klukama dojíždět do konce. V rámci toho bude i narozeninový stream. Takže možná, když by nebudete zlobit, tak se mezi to hodíme ještě Marbles nebo něco nějakou takovouhle srandu. Uvidíme. Tak, já děkuju všem, že jste tu byli a mějte pěkný zbytek večera a pa pa pa.